No, ještě jednou to začne soutěž zprávosti do K na hlavní nadělníku. Jako první se nám tam představí slovenská jezdkyně Alica Gůrová, která půjde ze Slovenska, připraví se Vyštolka Tajmrová Velkovi, Jirka Honír, tady Paraděková, Teopatra, Vítka Skopalíková, Matějeva, Martin a Kateřina Jelicová. Rita je na nás jezdecký klub pro proces. Takže se jim dovolujeme do konce našeho dne. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
Matka má za sebou bohatou kariéru ve všestrannosti. Takže gratulace Šárce Deltové a celému týmu Kofi 1-0 a zůstává 40,50, takže jsme viděli jízdu vítězky. Takže...